vážení cestující. Vítáme vás na palubě letu ZUŠ Nový Bor. Tento let je 25. a proletíme celý svět. Ještě než se zaposloucháme do skladeb, písní a tanců z celého světa, rádi bychom poděkovali Radkovi Teď ho všichni známe. Za krásný plakát. Teď bychom vás ještě chtěli upozornit, abyste vypnuli své telefony nebo je přepnuli do režimu letu. Na palubě bude chybět číslo 3. Přejeme vám příjemný a ničí nerušený let.
Thank you.
Thank you.
uslyšíte poslední skladbu dnešního večera, rádi bychom vás pozvali na 26. setkání s flétnou a klavírem na téma německá a italská hudba, které se uskuteční na jaře v březnu. Tentokrát v příjemném prostředí arnulfovického kostela svatého Ducha. Děkujeme vám za pozornost a přejeme hezký den. Auf Wiedersehen. Arrivederci. Thank you.